Ahoj a vítejte všichni u mého nového videa, kde bych vám ráda popovídala o své svatbě. Jmenuji se Beata, pokud jste na toto video klikli pouze, že vás zajímají nějaké informace o svatbě v exotice a chtěla bych vám povykládat svoji cestu k tomu, jak jsme vybrali naši svatbu, tak jsem si k tomu udělala hezky kafíčko a můžeme se do toho pustit. Co je na tom asi to nejvtipnější, že jsme zasnoubení 3 roky. A pro ty z vás, kteří mě znáte osobně, tak si asi říkáte, jak to, že nám to tak dlouho trvalo, než jsme se rozhoupali. Ale konečně je to tady a já jsem nadšená, protože kromě svatby takové se mi i splní velký další cestovatelský sen. Já jsem se vždycky chtěla vdávat na Santorini. No a potom se nám jednou naskytla příležitost tam letět na letní dovolenou a Milan mě požádal o ruku asi předposlední den na tom nejkrásnějším, nejromantičtějším místě při západu slunce. Opravdu jsem byla unešená a fakt to bylo překrásné, nikdy v životě na to nezapomenu. Jde jenom o to, že jsem přišla o své místo na svatbu. Jelikož jsem se nechtěla vdávat tam, kde mě požádal o ruku. No, co k tomu říct, nasadil tu laťku hrozně, hrozně vysoko. Nikdy jsem netoužila potom mít klasickou českou veselku a prostě řešit ty stresy a řešit rodinné dramata, kdo s kým se baví, nebaví a tak podobně. Prostě jsem si jenom přála, aby na ten jeden den v životě se točil celý svět pouze kolem nás a kolem naší lásky, abychom si připomněli to, proč si jeden druhého bereme a měli speciální chviličku pro to, se věnovat jeden druhému a dát si ten slib do života. Proto jsem si přála, aby to byl den jenom a jenom o nás. A nemusela jsem nic řešit, ani organizovat. A proč nám to teda nakonec trvalo 3 roky? Takže, od zasnoubení. Nejdřív přišel první covid, pak přišel druhý covid, s tím i cestovatelská omezení a i mimo to, když už se cestovat docela dobře dalo, tak jsme nějak nevěděli, co bude a nechtěli jsme se úplně vydat z peněz a šahat do finančních zásob. Tak jsme se domluvili, že chceme mít naši vysněnou svatbu a nechceme si ubírat na ničem v celé naší vizi, tak prostě počkáme, budeme dál šetřit a jednou si to určitě splníme. Jenomže to jsme ještě nečekali, že další rok na to mě chytli ty záda a to byl neskutečný masakr s operací a potom s celkovou rekonvalescencí. A tak z ničeho nic, jsou to najednou 3 roky zasnoubení a žádná svatba. Ale celkově musím říct, že to bude netradiční svatba, tak mi ani nevadí, že to není do roka a do dne a nehodlám na tyhle ty věci věřit. V červnu jsem se vrátila z lázní a hned okamžitě, jelikož já jsem cestovatelský člověk a nikdy moc dlouho nevydržím, jsem začala vymýšlet nějakou dovolenou na podzim, co bychom si mohli dát, až budeme mít po sezóně. No a padly tam nějaké destinace, které bychom chtěli navštívit a jednoho dne takhle jsme seděli, dělali jsme si piknik na dece a povídáme si o tom, jak si naplánujeme tu dovču a říkáme, což takhle se teda rovnou vzít? Na co tady budeme dál vyhazovat peníze na další dovolenou? A slovo dalo slovo a rozhodli jsme se, že už prostě nebudeme s ničím čekat a že se chceme vzít do konce roku. A to je samozřejmě také problém s destinacema, protože exotika je ještě lepší spíš leden, únor, březen, co jsme si tak zjišťovali, ale rozhodli jsme se to risknout, protože kvůli práci já už v zimě jet nemohu. A tak jsme se radili všude možně, kdy je nejlepší jet a kdy by nám mohlo počasí co nejvíc přát a nakonec to bude prosinec. Nejvíce těším, že se takhle ještě v zimě ohřejeme na sluníčku a před Vánocema se pěkně opálíme, odpočinem a vůbec letos nebudeme nic hrotit, žádný přípravy cukroví a tak, protože se všechno bude točit jenom kolem naší svatby. Prošli jsme společně asi všechny destinace, které nás tak zaujaly a zůstaly nám nakonec 3 v
finální, z kterých jsme vybírali, a to byly Seychely, Mauritius a Maledivy. Předem se vám chci omluvit, pokud někoho bude iritovat, že říkám Maledivy. Já už jako malá holčička, když jsem to někde viděla napsané, tak jsem si myslela, že se to jmenuje podle toho, že jsou to opravdu malé divy na světě, a vůbec mi nejde přes jazyk to vyslovovat tvrdě. Pro mě jsou to prostě Maledivy, takže sorry not sorry, já se budu vdávat na Malediva. Jo! A tím už jsem to vlastně celé tady prozradila. Na Seychelách i na Mauriciu bychom měli právoplatný sňatek, a i v České republice, ale Maledivy bohužel neuznávají svatbu, jelikož jsou muslimský stát, takže se budeme muset vzít ještě na radnici, ale to my vůbec nepočítáme jako svatbu, spíš takovou papírovou věc. I na prstínky, kdy si necháváme dát rytinu datum naší svatby, tak je to to, které proběhne na Maledivách, i když to bude symbolický obřad, pro nás to bude ten jeden a jediný pravý obřad. A proč jsme se vlastně takhle rozhodli? Musím říct, že mě to bylo docela jedno. Z těchto tří destinací, ať by to byla kterákoliv, mě se splnil můj sen, že se budu vdávat na pláži jenom se svojí láskou, a bude to šílená romantika a někam poletíme a spojíme to s tou svatební cestou. Ale Milan říkal, že by opravdu chtěl, aby to bylo něco speciálního, a Maledivy jsou speciální těmito malými ostrůvky, které působí tak soukromně, a jak jsou tam ty domečky na vodě, my teda tomu říkáme domeček na vodě, ale jo, je to potrvila vlastně domeček na vodě. Tak okamžitě jsme věděli, že bychom chtěli bydlet v tom domečku, a potom jsme si dali nějaký ten seznam požadavků, co bychom si přáli, aby ten svatební balíček obsahoval, a jeden z hlavních požadavků byl, že bychom tentokrát chtěli mít i svůj vlastní soukromý bazén a trávit právě hodně těch líbánkových chvil v tom domečku, v soukromí, mít tam ten bazének a ten přístup rovnou skočit do vody, zaplavat si. Tak jsme se takhle rozhodli a myslím si, že to bude krásná destinace, velký zážitek. Nakonec jsme si i vybrali cestu hydroplánem, že nepojedeme lodí, aby jsme viděli právě ty ostrůvky takhle z výšky. Bylo to opravdu náročné rozhodování, hlavně když jsme si vybírali z tolika možností hotelu, rezortu, nejvíc se nám líbila síť hotelu, a teď to 100% řeknu špatně, protože to neumím vyslovit ani za boha. A je to San Siam Hotels. Já to tady pro jistotu napíšu. A měli jsme dva top favority, jeden z nich byl Willow Reef a druhý byl World. Po zdlouhavém a náročném vybírání a rozhodování jsme asi víc preferovali ten World, jelikož měl hodně vyžití, byl to jeden z větších ostrovů, živější, a aby jsme se tam vlastně na celý ten týden zabavili. No, jenomže když jsme do cenové kalkulace zadali všechny ty naše požadavky, Watervilla a ještě ten vlastní soukromý bazén, tak nakonec jsme na něj úplně nedosáhli, nebo vlastně jako dosáhli, ale připadalo nám to už přemrštěné, ta cena, když ten druhý hotel byl velice podobný, stejný řetězec, stejné služby, v rámci all inclusive, výletů, všechno bylo stejné, ale rozdíl byl v tom, že je to malinký hotel, soukromnější, nakonec vlastně nám ho i poradili, že je romantičtější a vhodný právě na líbánky a svatby. A zbytečně bychom si připláceli za to, aby jsme měli živý rezort, tak nakonec jsme řekli, že ty peníze použijeme někde ještě jinde, třeba na prstínky a na šaty, a na nějakou živou dovolenou. Samozřejmě můžeme jet kterýkoliv jiný rok. A byla tam ještě jedna věc, která od začátku hrála velkou roli, a to bylo, že prvoplánově, když jsme měli před sebou asi 15 hotelů, tak ten Willow Reef byl první,
který nás zaujal, protože měl u toho domečku takhle houpací síť přímo nad tou vodou a v tu chvíli my jsme věděli, že to je náš hotel. Jenomže potom člověk začne moc přemýšlet, ještě to jako v hlavě si znova uspořádávat, dávat otázky, co je nejlepší, co tam budeme dělat, jaké tam chci vybavení. Přehodnocuje to, ale na první dobrou jsme tenhle ten hotel vybrali, tak to je dobré znamení a že nakonec máme perfektní, krásný resort, ze kterého jsem nadšená a myslím si, že to bude absolutně dokonalá svatba. Zvažovali jsme různé agentury, kanceláře, jestli to zkusíme nějak na vlastní pěst a domluvit se s hotelem na tom svadebním obřadu. A nebo právě jsou i tyhle ty malé agentury, které vám pomůžou to všechno vybrat a tak. Ale nakonec jsme se rozhodli, že pojedeme s Yacht Wedding, jelikož jsou ověřená, známá společnost a když jsme se s nima bavili na téma, pokud se něco stane, změní se cestovní podmínky, nebude se moc letět kvůli covidu, jak se to bude řešit, propadne nám to, tak nás ujistili, že vždycky nám mohou domluvit s hotelem změnu termínu. A nakonec i ty jejich ceny, tím, že pořádají tolik svadeb, byly nejpříznivější, takže vyjdou nejvýhodněji a ještě mám největší pocit jistoty, že o všechno je postaráno, nemuseli jsme zařizovat nic a i letenky jsme si nechali přesně, takže ze mě přesně spadl ten kámen ze srdce zařizování a stresování se svatbou. Já prostě hodlám jenom zabalit kufre, nastoupit do letadla, mít v ruce šáňo a letíme na naši dokonalou svatbu. Sice většinou moc neřeším pojištění a jsem na tyhle ty věci takový lajdák, tak tuhle tu dovolenou svatbu, cestu si necháváme aj pojistit, kdyby z nějakého důvodu jsme ji museli zrušit, ale někde to tady zaklepu. Doufám, že tomu tak nebude a všechno vyjde v pořádku. A naše jediné zařizování teda bude vyřídit si tu radnici, sehnat si oblečení a sehnat si prstýnky. A můžeme odletět. Nerada bych to tady přehltila zbytečnými informacemi, tak pokud plánujete svatbu v zahraničí a máte nějaké doplňující otázky, určitě mi napište, moc ráda vám na to odpovím. Ještě bych ráda zmínila ten proces zařizování. Nejdřív jsme si museli zařídit termín na radnici. My máme sobotu, takže příplatek tam byl 1500 korun. Potom jsme se vydali vybírat prstýnky, to pro nás bylo opravdu jednoduché, protože měla jsem jasnou představu. Chtěla jsem tenký prstýnek s malými kamínky, aby se mi hodil k mému zásnubnímu prstýnku. Horší to bylo s Milanem, toho trošku potrápilo si vybrat, ale sfoukli jsme to hned a do půl hoďky jsme asi měli vybráno. To uvidíte určitě v příštím vlogu. Horší to bylo ohledně šatů, protože nepřichází v úvahu si je půjčit, když to půjčovné na 2 dny je tak vysoké a já bych si ty šaty potřebovala půjčit na 10 dní, tak bylo jasné, že si budu muset koupit. Nejdřív jsem chtěla mít úplně takové bohošaty, jenom jako noční košilka, ale nakonec jsem se rozhodla, že bych taky chtěla být na jeden den princeznou a jela jsem se podívat i na klasické svatební šaty. S Milanem jsme měli jeden takový gastrovýlet do Prostějova, kam jsme chtěli jít na večeři a protože jsme přijeli moc brzy a měli ještě zavřeno, tak jsme se šli projít na náměstí. A tam jsme našli obchůdek se svadebními a společenskými šaty, tak jsem si rovnou nějaké vyzkoušela. Na první pohled se mi líbily, docela mi aj seděly, vyzkoušela jsem si několik šatů, vložím tady potom záběry, ale když se člověk podíval víc zblízka, bohužel ty šaty nebyly tak kvalitní, ty materiály, šlo to na tom vidět a určitě to byl nějaký levný dovoz z Číny. Přestože jsem chtěla na této položce co nejvíc ušetřit, tak jsem potom vyrazila do Prahy a koupila jsem si šaty až tam. Což vám určitě taky v průběhu času, týdnu či měsíců ukážu. Thank you.
vám děkuju, že jsem to mohla s váma sdílet. Kočička to taky s váma chce sdílet. A doufám, že se máte krásně a užíváte si překrásný podzim.